jak jsem byla pouštět do ten znám. Ne, je taky kritická největší pakař. Už to neumím být rukama. Jo, to je tady ty...
Thank you.
Prosím vás, ještě jsme dostali hlášení od policie do 3 hodin do postavení Marina 13. To znamená, že se můžete rozejít a pak si můžeme na to nás stavit. A pokud na tom rodu můžeme na starosti 13. Pan Šamra Volčka říče, že teda si můžou tady chodit někde jinou.